Takže jdeme si otevírat balíček. No ne, asi přes 3000 balíček jdeme. Takže stopněte to, než se do toho dostanu. I my asi to natáčím. Je to taková stopní. No. Už tam skoro budeme. Aha. Aha, to je balíček v balíčku. Takže jako kolik? Ano, to je balíček balíčku. Karton, karton, karton. No ne, asi. Na sběr papíru. Mami, dáš. Ne, Proč? jsem zlá. Tak to je blbý. Ani na to nekoukejte, na to, abyste na to šahli. Dobrý? Americký upír, abyste lidi věděli, jak se to jmenuje. Limitovaná edice. Jo, jako ještě navíc limitovaná edice. A.k.a. Takže tady to ukončíme, čauky lidi.